Takže čau lidi, jdou z dalšího videa. Linka stala opět ukrytý, protože ten like tam bohužel na něj. Nevadí. A pokud tady dáte, opět zase jo, pokud tady dáte ten like, tak natočím CS-ku a to. Ale nechci se opakovat lidi. Takže teď jsem přišel ze školy zase, teď jsem to zapl, takže se nativte, kdybych hrál jak to. Jo, včera byl nějaký mini update, takže tam restuje ranky a tak no. Hrajeme si třeba 2 hry. Uvidíme. Jak můžete napsat do komentářů, jak se máte, to mám dneska docela fajn. Já v tom lidi podal. Jak můžete mi napsat, kdo z vás edituje, když já vyhodím editory. Ale jinak já editoval můj kámoš. Takže je to 1-0, takže to už je otočíme. Doufám, ale nechal jsem jako špatný, jo, nebo moc, protože ne. To je jedno. Ty peček si lidi myslí moc. On to chce moc, on chce moc hype. I say, ty peček dost hype, jakož to je moc. Ať hraju kompetitiv. Kam zatím všechny pusty, ale nic je to jinak. Lidi, já mám jedno video, jo, a to je tajný video. Tak už ne tajný, a to je pro překvapení. A nevím právě, jestli to mám vydat. Ona. Mám lidi z toho vlastně, nebo jako mám dálkou. Hezky lidi ten najte. Takže se tak jmenuje, že jsem nějak bot, taky najte. Ne, lidi, já jsem tam strčil, něco tak pust. To byl safe lidi. Nebo chci jít nějaký soutěž a tam uchopit ty safety, jak udělá víc safety, tak vyhrál. Taky auto. Dneska to safe, no ale víš, to tam má. Tak, to není má. Nevadí. Ale nějak lidi, ty fakt opravdu se pokusím nějak zjistit. Podívám se třeba na GPT, jak pracovat s server, tím editovacím programem. Podívám se, jak mám stěšit klávesnici.
Jak jde, sorry. Aby musel se. Co si myslel lidi? Co si myslel? Že to není safe nebo co jako? Lidi, jak se můžu povíst tady to. To mi nevidí, to fakt nechápu. Ne! Uj se. Jo, jinak. Čiči. Možná jsme to nevyhráli. To minu, let's go. Já nevím, že jsem mohla udělat čort nějaký, jo. Čiči. Takže zkušená řak 6, 7. 16. To je 16. 11. Ne, to je 40, to je 40. Ty když to vyhrám takhle. Easy znovu, ale... To nedaj, to nedaj. Let's go, lidi, to naše. Takže dáme se ještě jedno z toho lidi. Ne lidi, počkejte, to je něco jiného. Tady. To je něco jiného. Já by lidi hraju teď hrankedy pro Ketiku, ale Heads Seeker. Můžu jít taky natočit, jestli chcete, ale vy určitě budete chtít. Aj. Natáčím video, ticho. Natáčím video.
Zde již bánou proti mě. Panu báci, si myslím, že já asi. Opa! Pokud vyhrámíte tady to, tak tady nechte jít aspoň ten lajko. Vy se hodí jsme vyhráli. Jí se... Bude to vedle. Hej, on to nedal! On to nedal! Takový čásíme než hrám. Lidi to tam nedal, už můžu to zkrátit. Dobrý, udělal kašnak už. Nic tak nedal. To jsem nedal. On jsem pokosil dneska, ale nevadí lidi. A příště vyhraju. Ale proč to teď? To pochopíte ani ne. A to mě fičí. Takže lidi, teď to je všechno. Jo. No, 3, tam můžete vidět můj prohru. Jo, jak včera jsem hrál rankedy. Včera jsem hrál hodně rankedy a ta turnaje. A byl jsem poslední. Nikoho nevyměnil jsem, někdo prohrál. Byl jsem týpka. Kalentář, který se báci. Takže lidi, to je všechno. Pokud tady bude to video je ten, asi s tím úplně nepočítám. Tak můžete, tak natočím CSko. Ale jestli chcete, můžete to dělat odpěra. Já z toho roku dosáhnout 1000 subscriberů. Mi nemá jasný z toho. Opis vás to prostě nejde. Já prostě vás to nejde, no. Like, odběr. Čau. Pokud si myslím, že to vidím. Opa, si myslela, že to. Možná ty... Popět, no, doufám, že jo. Vezmu tady to. Opa. Pokud to dělá chce raje. Ne, lidi. Jak si mysleli, koukejte. On to minul. Let's go! Je tam už. To třeba jediná takhle těsno. Už nevíte, co jde. Jo, jak jste slyšeli, že mám nový auto.
A hraje se mi zatím docela líp. To je lepší. Sakra, to by moje. Ne, já jsem to pokazil. A to schválně lidi. A já se strandu lidi, to nebylo schválně. Protože jsem to pokazil. Dejte má to. Jsem dělal soudobo. To se má chytit, bez pohodě. No nic. Už nehraje. On proč nehraje? On to ještě líbá. Ale když jsem dneska vůbec nehrál, tak to nehrál. To bylo život to safe. Bude to dva. Pojď, on to nedal. Když šásíme než hrám. Lidi to nedal, už to Dobrý, já kašlu na to už. Nic tak nedal. To jsem nedal. Jsem pokazil dneska, ale nevadí lidi. A příště vyhraju. Ale proč vidíte tě? To pochopíte ani ne. To nechci. Takže lidi, teď to je všechno. Jo. No, ještě 3, tam můžete vidět můj prozu. Jo, jak včas jsem hrál rankedy. Včas jsem hrál hodně rankedy a ta turnaje. A byl jsem poslední. Nikdo neviděl, že jsem teďka prohrál. Byl jsem týpka.
Kaunta se chtěl říct, hodně báce. Už lidi, to je všechno. Pokud tady bude to video je ten, asi s tím úplně nepočítám. Tak můžete, tak natočím CSko. Ale jestli chcete, můžete taky dělat odběr, jo. Já z toho roku dosáhnout 1000 subscriberů. Mi nemá já smysl. Opisovat to prostě nejde. Já prosím vás, to nejde, no. Like, odběr. Čau.